Těžko se hledají vhodná slova, když zavřednete do příběhu Huntera Bidena. Do příběhu, který odkrývá korupci státu, korporací a médií, které se spojily, aby ochránili status quo, který byl tak moc ohrožen Donaldem Trumpem. Teď, když volby dopadly, jak měly, se ale křehká aliance rozpadá a před námi se karta po kartě vykládá celý příběh. Užijte si sledování. Krátce o Hunterovi. Hunter je prostřední dítě Joe Bidena. Feťák, závislý na kreku, který si nechal pravděpodobně ruskými dílery ukrást notebook, se teď snaží jako syn prezidenta vrátit do světa jako napravený hříšník. A jak můžete vidět v tomto interview s Jimmy Kimlem, establishment je připraven ho přijmout s otevřenou náručí. Vypráví zde o těžkém životě, který měl a poučení, které ve své nové knize přináší. Znáte to. Vystudujete jednu z nejprestižnějších univerzit na planetě, stanete se členem představenstva ukrajinské korporace s platem 50 000 dolarů měsíčně a jste syn druhého nejmocnějšího člověka planety. Peklo. Tohle peklo se prohloubilo v roce 2015, kdy Hunterův starší bratr Joseph Biden zemřel na rakovinu mozku. Hunter se následně rozvedl se svou manželkou Kathleen a vzal si truchlící vdovu po bratrovi Hayley. Tomu vydrželo skoro čtyři roky, po nichž se s ní rozvedl a vzal si i jeho africkou modelku Melisu. Možná by si Melissa měla dávat pozor na účty za kokain a štětky, protože už Kathleen říkala, že tyhle výdaje ohrožovaly rodinný rozpočet. Teď k té státní korupci. Donald Trump byl amatér. Amatér státní korupce. To je nevěřčená myšlenka schovaná zatím, když někdo řekne, že nevypadal dost státnicky. I když jste prezident největší světové mocnosti, opravdu nemůžete tlačit na prezidenta Ukrajiny, ať prošetří korupci bývalého víceprezidenta Joe Bidena. Co ale můžete udělat, je vydírat Ukrajinu jako víceprezident Joe Biden pod pohruškou odmítnutí úvěru jedné miliardy dolarů. Musíte to ale udělat veřejně jako státní zájem. To je přesně to, co Joe Biden udělal poté, co byl jeho nafetovaný syn Hunter dosazen do představenstva ukrajinského plynarského gigantu Burisma. Tato společnost byla vyšetřována pro daňové úniky a praní špinavých peněz prokurátorem Viktorem Šokinem. A neuvěříte, jak to dopadlo. Šokin byl odvolán. Celá situace byla ale tak závažná, že jenom samotná snaha Donalda Trumpa O získání informací o odvolání Šokina a tlak na prošetření situace vedla k tomu, že se světové elity sesypaly na prezidenta USA a pokusili se o jeho impeachment, který, jak už dnes víme, byl kompletně vykonstruovaný, aby zaplnil titulní strany novin. 27. února 2020 se ukrajinský soud ještě jednou pokusil zahájit vyšetřování tlaku Joe Bidena na prezidenta Porošenka, aby odvolal Šokina. Byl to poslední pokus ukrajinské moci o nezávislost. Hádejte, kdy bylo vyšetřování ukončeno. Hádáte správně, vyšetřování bylo ukončeno po zvolení Joe Bidena prezidentem USA. A vše se zdá být pro elity zase sluníčkové. Je tu ovšem jeden problém. Aliance elit je křehká a zájmy jsou různé. Média jako The New York Times si nemohou dovolit být dlouhodobě považovány za propagandu Deep State. Je únor 2022 a všichni se díváme směrem na Ukrajinu. Nikoli kvůli korupci, ale kvůli válce. A New York Times náhle podává žalobu na americké ministerstvo zahraničí. Novináři si totiž na základě práva na svobodu informací vyžádali e-mailovou komunikaci mezi Hunterem Bidenem, rumunskou ambasádou a Hunterovým kolegou Tonym Bobulinským. Ale jistě, ozvalo se ze sluchátka ministerstva zahraničí a zastřelný hlas dodal, E-maily vám zašleme 23. dubna 2023. Proč Time si žádají tyto e-maily? Všichni si jistě pamatujete ruskou dezinformační kampaň, která měla zdiskreditovat Joe Bidena těsně před americkými prezidentskými volbami. Že ano? Jednalo se o domělý notebook Huntera Bidena, který se objevil v jedné opravně notebooků a na jehož harddisku byla domělá osobní komunikace tohoto závisláka na kreku. Tato osobní komunikace obsahovala zmínky o korupci tak výbušné, že by mohla rozhodnout volby. Proto se spravedlivé společnosti Twitter a Facebook rozhodly jakékoliv zmínky o této kauze voleb tvrdě cenzurovat a Twitter rovnou zrušil denníku, který tu zveřejnil celý profil. Prý to ohrožuje integritu voleb. S tím souhlasím. Ukazuje se totiž, že notebook byl opravdu Huntera Bidena. Obsahovaly ho osobní fotky, videa s prostitutkou a e-maily ze samotného srdce Deep State. A kdyby se tohoto chopila mainstream média, vyhrál by zase Donald Trump. A Donald Trump poslouchá jen Donalda Trumpa, kdo by sakra chtěl takového prezidenta. Naštěstí těsně před volbami přišlo 50 bezpečnostních expertů, kteří podepsali americkou antichartu, která říkala, že Hunterův notebook vykazuje všechny znaky ruské dezinformační kampaně. Víte, ono je klidně možné, že to byli Rusáci, kdo Hunterovi ukradl notebook. Na jednom videu se dokonce Hunter nějaké prostitutce přímo zmiňuje, že na něj ruští díleři mají i nahrávky tvrdého sexu s jinými prostitutkami. Prostě feťák. A teď, když je Joe Biden prezident, je třeba, aby poslouchal své pány. Média a korporace. To, co bylo dříve cenzurováno, aby se dostal do úřadu, bude nyní použito, aby v úřadu dělal, co má. Proto Timesy najednou využívají svých práv na informace. A takhle funguje to, čemu říkáme Deep State. Je to nehomogenní skupina korporátních a mediálních zájmů, která si skrze podporu různých kandidátů kupuje vliv. A když je jejich favorit vyhraje, tak nástroje, které byly použity k tomu, aby se na své místo dostal, mohou být kdykoliv použity proti němu. A jestli prezident nebude poslouchat na slovo, tak se v médiích dočteme příběhy o tom, jak Hunter Biden přijímal peníze od Číňanů, jak samotný Joe Biden dostal svůj díl z ukrajinského plynu, nebo jak bývalý šéf FBI opakovaně daroval 100 000 dolarů do fondu pro Bidenovi vnoučata, aby americká administrativa zastavila vyšetřování aktuálně uvězněného rumunského podnikatele. Média mají 103 000 textových zpráv, 154 000 e-mailů a 2000 fotek Huntera Bidena. A jak uvedl Washington Post, tohle není o Hantrovi, ale o jeho tatínkovi, jehož se velká část těchto zpráv týká. Celá situace je zdvižený varovný ukazováček Bidenově administrativě. Mainstreamová média moc dobře vědí, že jejich moc není neomezená a že to, co předvedli před volbami, je stálo hodně. Buď bude administrativa skákat, jak pískají, nebo si budou muset novináři spravit svou pověst tím, že tuto administrativu se střelí. Munice je dost a my budeme společně pozorně sledovat kdo vystřelí první. Děkuji za pozornost, bratříček. Pokud se vám video líbilo, staňte se patrony nebo členy mého YouTubeového kanálu. Děkuji.